Uránia uvádí. Vydejte se s našimi kamarády Kubíkem a Šroubíkem na jejich první velká dobrodružství. Kubík je přirozeným vůdcem této dvojice, ale jeho rozhodnutí občas nejsou správná. Šroubík je naopak hravý a vždycky se dostane do maléru. Oba dva zažijí nezapomenutelná dobrodružství. Kubík a Šroubík. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Znáte Bořka, všechno zpraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno zpraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, Ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno zpraví. Znáte Bořka, šikulu. Bořek a brankář. To je tíha. Dobré ráno, Týno, zdravím Bořku, asi potřebujete pomoc. A děkuju, pane Jouzo, je to strašně těžké. Možná, že nejste ve formě jako dřív. Máte docela štěstí, začal jsem posilovat. No, mně k posilování stačí moje práce. Dobrou tělesnou zdatnost nepotřebuješ jenom ty. Právě jde pan Moudrý, vysvětlí ti to. Dobré ráno, Bořku. Pan Jouza měl výborný nápad, jak posílit všechny lidi ve městě. Starosta souhlasil s výstavbou nového sportovního areálu se šatnami. Tady je plánek. Sportovní areál vešlo! A na zahájení přijede můj bratr David. Ten slavný brankář. Ano, slavnost něho otevře. David Jouza! Páni, to je fantastické. Vypadá to náramně, pane Moudrý. Hned zajdu k Jackovi objednat materiál. Výborně, přijdu pak všechno zkontrolovat. Takže, parto? Dokážem to postavit? Jasně, dokážem! No, snad. Dobrý den, Tome. Ahoj, Bořku, materiál je připravený. Bořku, prý přijede David Jouza. Ano, přijede. Teda? Uvidíme ho taky, jak hraje fotbal. Ovšemže ano. Každý si s ním bude chtít zakopat. Takový slavný fotbalista a bude u nás. Radši se pustíme honem do práce. Nebo David nebude mít co slavnostně otvírat. Takže zatím... Naschle, Bořku. No tak, Lůďo, zkus mi dát gol a já ho zkusím chytit. Tak dobře. Jú, o co tady kráčí, zní to zábavně. No tak, Hugo, kopni si. Do toho! Střílej! Tohle nemůžu, fotbal ne. Střílej, Hugo, do toho! Ne, jsem v tom moc dobrý, víte? Řekli byste, že se vytahuju. Jo, už musím jít, tak zatím. Hugo je divný. Co to s ním je? Musím přerušit vaši hru, právě volal Bořek. Potřeboval by na stavbu Lůďu a Julču. Jupí! Jedeme, Lůďo! Uvidíme se! Tak, a je to. Ahoj, Julčo, ahoj, Lůďo. Co to tu máš, Bořku? Tohleto jsou bradla, Julčo. A takhle se na nich posilují svaly. Je to snadné. Moc snadně to nevypadá. Tak, Maxi, teď přivez stavební díly na šatny. Jdu na to, Bořku. Bezva práce, parto. Béďo, ty bys mohl zavést tahle prkna na dvorek. Jasně, Bořku. Paráda. Tohle vypadá jako fotbalová branka. Pojď, Bořku, střílej. Promiň, Julčo. Nejdřív práce. Tak dobře. Hugo si taky nechtěl zahrát. Vážně? To je divné. A Maxi, zaveseš tyhle pytle s cementem na dvůr? Chtěl bych to tu trochu uklidit. Dobře, Bořku. Ale napřed
si dám něco dobrého k obědu. Luďo, a my si teď zahrajeme fotbal. Ó, lahůdka, domácí koláč. Oh, jejda, Nanky Bosku, co to... jejda tedy, ale ten koláč voní, no pro jednoho je nějak moc veliký, ne? Tak dobře, Hugo, rozdělím se s tebou. Hugo, zaslechl jsem o tobě zvláštní věc. Prý jsi nechtěl zahrát fotbal, to se ti nepodobá. No jo, ale no popravdě je to tak, Bosku. Fotbal mi totiž vůbec nejde a nechtěl jsem, abych byl všem prosmích. No víš, fotbal taky není moje silná stránka a Julča pořád chce, abych si zahrál. No to je zajímavé. Když teď vím, že ti fotbal taky nejde, cítím se vážně mnohem líp. Počkat, dostal jsem nápad, můžeme si vzájemně pomoct. Jak to myslíš? No víš, jak se to říká, cvičení je cesta k dokonalosti. Co kdybychom si zahráli? Místo míče použijeme pomeranč. Tak dobře, Hugo, tak chytej. Jojo. Jup. Pozor, zkus mi ho vzít, Bosku, jejda. Opatrně, tam pořádnou ránu. Bum. Hopla, pro pána. Tímhle bych hru ukončil, Hugo. No, a já nedal ani jeden gól. Sportovní areál už je skoro hotový. Dobře. Potom se tam zajedu podívat, jen co vyložím tahle prkna. Mám pro vás jedno překvapení, Týno. Chci vám představit svého bratra, Davida. Davide, jak jste velmi laskavý, že otevřete náš sportovní areál. Zrovna se tam chystám jet podívat, abych... Rád vás poznávám, Týno. Taky bych ten areál rád viděl. Můžu jet s vámi? Ano, jistě. Pojedete se mnou a s Rolandem. Se mnou, o paní, rolíka brankář, už se valím. Aha, doufám, že ostatní nepřijdou na to, že jsem nedal ani jeden jediný gól. Smáli by se mi. Tiše v ráno. Ty jsi taky nikdy nedala gól. Ahoj, Hugo. Jdeme si prohlédnout nový sportovní areál. Pojď s námi. Tak, myslím, že už je uklizeno. Ahoj, Bosku. Přivezli jsme ti sem speciálního hosta. Seznám se s Davidem Jouzou. Jejda. Zdravím, pane Jouzo. Doufám, že se vám to líbí. Říkejte mi, Davide, vypadá to fantasticky. Jo! David Jouza! Má pěkné vlasy, vidíte? Tak, Bosku, oficiální otevření bude až zítra. Dnes tu chci ovšem vše zkontrolovat. To je samozřejmé, pane Moudrý. Davide, naše parta by si s vámi chtěla zahrát fotbal. Dobrá, pojďme na to. Kdo kope první? Já první. No jo, první zákrok, to bylo úžasné. Haha, chce si to zkusit někdo další? No, kopnete si, Bosku? Ne, já ne, ať to zkusí někdo jiný. No tak, Bosku, ukaž jim, co umí. Do toho, Bosku, já! Tak já jdu na to. To bylo těžké. Ta branka tam být musí. No, poslyš, Bosku, to bylo jen o fousek. A teď ty, Hugo. Jsi přeci tak dobrý, že s námi nemůžeš hrát. Tak do toho, Hugo, do toho, do toho, Hugo, Hugo. To bylo skvělé, Hugo. Měli jsme dneska oba docela štěstí, viď? No, mluv za sebe, Bosku. Skvěle jste stříleli, přátelé. Tedy, upřímně řečeno, ještě jsem nikdy takové střely, jaké jste dávali vy, nezažil.